Ve 84 letech zemřel Vítězslav Menšík, zvučné jméno české justice. Obhajoval vraždící manžele Stodolovy nebo třeba heparinového vraha. My jsme dnes mluvili s advokátem, který s ním proces heparinového vraha zažil. Stál ale na druhé straně. Jaké to je jednat dennodenně s brutálními vrahy? Stát se advokátem ex offo, tedy přiděleným soudem, je rozhodnutí každého právníka. Vítězslav Menšík, který měl jako domovinu soud v Hradci Králové, do toho šel a byly mu přiděleny ostře sledované případy, vraždící pár Stodolových a nebo heparinový vrah. Jednání s klienty v takových případech není jednoduché. Nelze to však srovnávat, protože po každé je to jiné. Já jsem stál na straně poškozených, seděl jsem vedle státního zástupce a snažil jsem se přitápět pod kotlem proti panu Zelenkovi. Obhajovat sériového vraha prostě není žádný med. Bylo vidět, že ten obžalovaný Zelenka byl na totálním psychickém dně. To jsem viděl, to jsou strašlivý stresy. Jenom kdo neviděl, neuvěří, kdo nezažil, nepochopí. Prostě obvinění je strašně závažná věc a s tím člověkem to cvičí, takže já jsem zažil i klienty, kteří spáchali sebevraždu ve vězení. Obhajoba heparinového vraha Petra Zelenky prý byla předem prohraným bojem, protože se přiznal. Vrazi po odsouzení navíc ztrácí prakticky všechny blízké. Jedni z mála lidí, se kterými se zbližují, jsou právě právníci a policisté. Jako tahle legenda mezi našimi kriminalisty. Na kontě má spartakiádního vraha, ale i Ladislava Hojera. Nebyl problém zabít ženskou pro něj. Říkal holky podkytky. Hojer jich povraždil 5, někdy jejich části i jedl. Kanibal byl jedním z posledních popravených vězňů. Němu umřeli oba rodiče a on zůstal jenom s bráchou. A on si mě vybral jako oba rodiče. Tam obrovsky důležité je, že s těma lidma jednáte fér. Policejní legendě kanibal kreslil obrázky, psal mu dopisy, než ho popravili. Pro televizi Barrandov, Lenka Rauerová.